Dobré ráno. Dobré ráno. My vás zdravíme z centra Prahy a teďka jdeme na schůzku do Swarovsky a ukážeme vám jejich showroom. Jdeme se podívat na vánoční kolekci. Tady máme Stavovské divadlo a Karolínu. Tohle je oblíbená bulgarská ulice na focení outfitů. Tady je staroměstská radnice s Orlojem, staroměstské náměstí a letošní krásný vánoční strom. Jdeme dovnitř. Druhou polovinu, jak mám to nějak. Tak druhá ulička na focení outfitu. Bulgarská ulička. Nikče outfit už máme vyfocený, můj outfit se nám nepodařilo dneska vyfotit nějak hezky, takže to mám smůlu. Ale Niky nám řekne, co má na sobě. Já mám na sobě tenhle šálu z Bond Edge, kabátek z Reserved, svetr a pod tím tohle tričko z Lindexu, kalhoty z Levisu a boty Tomsky z Urban Luxu. Z boku. A kabelku Michael Kors. Super. A co máš ty na sobě? Já mám na sobě kabát z Orsay. Šálu, ta je myslím z H&M, ale už ji mám asi rok. Jo, je z H&M. Pak rukavice, které mají tyhle ty vtipné prstíky, abych mohla psát na telefonu i v zimě. Protože prostě už je hrozná zima. Kalhoty FNF a boty office shoes, to už mám takovou soupravu, co nosím už asi týden pořád dokola. Kabelku z Top Shopu, tu už taky znáte, a pak mám na sebe svetr. Brrrr. Ukážu takovýhle svetr s detailama, ten je z Lindexu. A to je všechno. Já jdu do školy, papa. A já vás dneska vemu sebou. Tak a výlet po Praze pokračuje. Teďka jsme na náměstí Míru. A jsou tady vánoční trhy. Červená! A nehody. Nehody. Ano. Nehoda není náhoda, to si zapamatuj, Nikol. Záleder máš Defender. A potřebuji nějaký úvod tady k tomu. Tak úvod bude tohle. Takhle to vypadá, když jdeme na oběd. Dobrou chuť. Byl zborově. Tak po obědě jsme šli ještě ke klukům do kanceláře. Kluci pracovali, já jsem vyřizovala maily a tak různě okolo blogu. A teďka jdu zpátky za Luckou, jdeme na jednu schůzku, pak máme ještě jednu další. A to vám natočíme zase spolu. Čau, čau. Tak a my už jsme zase spolu a jdeme ještě na jednu rychlou schůzku do mýho šálku kávy. Teďka jsme byli na schůzce v Noně. Často se nás ptáte na typy na různý kavárny, tak třeba Nona a můj šálek kávy jsou jedny z našich oblíbených. Ano. Ano, ano. A ještě na schůzce můj šálek kávy. Dobrou chuť, Niky. Už zase jim. A kapíčko. Dobrou chuť, Jonáši. A už máme po všech schůzkách dneska. Čekáme na zastávce na autobus a pojedeme domů. Tak jo, to je pro dnešek všechno. A uvidíme se zase zítra u dalšího videa. Ahoj. Dobrou. Nevím, jestli to můžete vidět, ale tady ten strom je úplně celý zledovatilej. Jak na něj asi pršelo a zůstaly na něm ty kapky. A teďka to je celý úplně ledový, jak v Mrazíkovi. S rampouchama, tady koukej na tomhle. Nebo to je možná větvička. To je fakt šílený. Jak nějaký ruský pohádce. Rampouchy. Ahoj, možná už víte, že teďka v prosinci máme velkou vánoční soutěž. Máme spoustu dárků, které vám dáváme vlastně postupně. Každý den přidáváme na YouTube jedno video a soutěžíme o jednu věc. Dneska je to tahle bubble lahvička z Urban Luxu, která je super na sport. A pokud ji chcete vyhrát,
tak dejte tam zap našemu videu, napište komentář, ve kterém dejte i svůj e-mail a odebírejte náš kanál. A těšte se i na další videa, protože pro vás máme spoustu dalších dárečků. Ahoj!